Ham. Teresko, ham. Ham. Dej to napustu. Tak. Papej, už půjď spát. No, šup. Ham. Dej to puse. Ona spí a vždycky, když to cítíš u pusy. Hap. Jak nekoušu. A musí kousat to, kdyby si tam dával lžičku za lžičkou, tak by byla půl pusu. Hap. Teresko. Aspoň půlku, víš, co by si nebyla. Šichta. Teresko. Ham. Ham. Teresko. Ham. Ham. Tak. Papej. Toto sedla. Hap. Kapsat, ty vole. Hap. Teresko. Šup. Šupky, rubky. Haló. Teresko. No dobrý, tady to dám potom. Ham. Ham. Aha, spí.